Zdravím vás z veletrhu ISH 2023, který se zabývá technickým zařízením budov. Naším novým motem je Heat Pump Easy, neboli tepelná čerpadla jednoduše a rychleji dřív než kdy předtím. Hlavním řešením Stiebel Eltron jsou obytné budovy, velké apartmánové domy i jednotlivé rekreační objekty. Hlavním přínosem tohoto veletrhu bylo ukázat od Stiebel Eltron nových konceptů. Jsou to 3 nové koncepty, které se budou zabývat udržitelností do budoucna. Zdravím vás z veletrhu a budeme se těšit na osobní setkání.